Marika už všude vypráví, jak se budou brát. To je přece hloupost. Anička má obavy. Ty jsi mě prosila, abych se ti nepletl do vztahu, ale nechápu, proč to děláš to mě. A Kamil chystá podraz. Je to přesně takový, jaký jste chtěl. Tady jsou klíče. Výborná práce. ZOO. Premiéra v úterý večer na Primě.